Mark River Marauder, je to správně, ono v podstatě se to z angličtiny vyslovuje stejně jako zní český překlad, a to je Marauder. A ono to má přenesený význam, protože tohle ten Marauder, čteno bez výslovnosti, a jinak Marauder, je v podstatě synonymum pro piráta, banditu, korzára a další plundrovače a nekalý živly. A docela si myslím třeba k tomu pirátskému řemeslu nebo třeba k těm rebelům, konfederačním rebelům z občanské války se tenhle ten nůž parádně hodí. On je to v podstatě klasický boví, který je trošku sofistikovaněji tvarovaný. Hezký je ten lehký předklon. Výborně se to drží. Krásný nápad byl tady tu linku, která je celkem u podobných nožů běžná za bolstrem, ale dali jsem ještě jednu takovou, ani nevím, jestli to je rušivý nebo pěkný, ale každopádně to vypadá dobře. Zakončený masakrozním bolstrem. Hodně posunutý ten herbol clip pointu. Krásný kousek. S tímhle názvem jsme se můžeme setkat i u jiných firm. Tuším, že Cold Steel dělal. Už pod stejným názvem. Možná, že ještě dělají. Fakt krásný bouj. V klasickém pouzdru. Ve více barvách, umíme tuším tři.